Ahoj kočko milci, dneska je vlastně 4.4. a my doma máme neskutečnou radost, zvlášť tady Pláma, protože je vlastně dneska na titulce, má tam recept i narozeninový dortík, takže vlastně my máme dnes takový jako oslavný den. Dnešní, já se na vás otočím. Dnešní vlastně článek bude videočlánek, je to z toho důvodu, že já teďka vlastně 3 týdny vůbec nebudu pravděpodobně na internetu, takže si všecko musím napracovat dopředu, takže je jednodušší udělat jednou videočlánek. A bude to o tom, jak mě moje zvířata využívají. Samozřejmě to asi znáte všichni, je to prostě o tom, že vy a vaše kočka, je tam takové to pouto, že jako vy jste její sluha a kočka je pán. Samozřejmě to taky u nás platí, ovšem my jsme to ještě tak jako upgradeovali jako zvlášť Sazinka má na tohle velký talent, protože ona když jako něco chce, tak si ke mně přijde, zvlášť je problém v tom, že ona neumí úplně skákat do výšek. Asi, když byla maličká, tak buď to ji hodně brzo odebrali od maminky, nebo spíš spadla na hlavu. Trošku podezřívám to paní, že jí spadla, než jako mi ji dala. Že ona mi ji takovým stylem hodila přes plot, že je možné asi všecko. No a tím pádem já vám ukážu, jak to vypadá, když Sazinka chce na skříň. Sazinka pravděpodobně teďka žere granule. Já jsem teďka byla ve fázi, že jsem jim granule chtěla dát, ale říkám si je pěkně, tak to teďka natočím, jedno jsou dobré světelné podmínky. Takže já jdu pro Sazinku, tady vám ještě ukážu Plamču. Plamí, řekni čau. No, pes tady radši leží, nic neříká. Flekoušek, který kolem mě chodí a zase nechápe, co se děje, co dělá bláznivá panička. A Sazinka tady žere granule. Samozřejmě vidíte na zem všude plno hraček, všude plno granulí. Sazinko. No já doufám, že jako bude vidět, jak ta Sazinka se tváří, jako když chce na skříň. Já ho vezmu. Pojď Sazi. No a Sazinka už pindá. A jako teďka by měla zbystřit tu skříň. Vidíte, jak bystří. No a ona chce asi teďka spíš granule. Ale tak většinou se potom chce šplhat. A právě chce jako nahoru. A takhle ona se ukazuje. A jako my takhle i chodíme. Ano, přesně takhle chce nahoru. Tak přemýšlím, jestli ho tam dát, ale spíš ne, protože on je trošku problém potom sundávat. Tak se mu teďka chudinku navnadila. No a takhle přesně ona se drží. Sutinko půlce. No a takhle chce nahoru i Flekoušek potom, takže prostě u nás je to takový, že jako když chce jeden a jde tam jeden, tak musí samozřejmě všichni ti ostatní. Já Sazinku, ať teďka jsem jí zklamala iluze, dám se ke granulím. Že? Tady už se i Pláma nastartoval. Oni si totiž vždycky strašně jako všechno závidějí. Jako pokud je nahoře jeden, tak jako dole je třeba Pláma, tady naposledy, když teďka je tady pes, tak dole je Pláma. A jako zoufale mňouká, že on tam chce taky a Pláma jako normálně mňouká takovým stylem, jestli chce spíš hrát. A já vám ukážu, co dělají. Když si chce spíš hrát a jako dál to neřeší, ale tohle je většinou potom takový jako zoufalý mňoukání, že on prostě chce. Teďka máme tady zjevně výškový období. Vidíte jako ten bordel jako kolem těch granulí. Sazinka totiž papá tak, že ona tam naboří čumák a všechny ty granule jako vyhodí ven. Flekoušku. Flekoušková nejoblíbenější hračka je teďka brčko. Protože máme takový jako prasácký období, dá se říct, takže chodíme hodně jako ven na jídlo, takže si většinou doneseme jako nějaký nápoje. Takže tady, a protože to tím nepijeme, tak vždycky ty brčka zdědí Flekoušek a má z toho strašnou radost. Takže tak, no. Sazinko. No. Mimochodem, všimněte si, já mám pocit, že se tomu Flekouškovi ten ocásek jako víc jako, je takový jako víc nadýchaný, nebo já nevím, mám pocit, že Flekoušek má hlavu a ocásek a potom už nic jinýho. Cici Fleky. Tak já doufám, že zase tady ten vlog vlastně o našich kočkách se vám aspoň trošku líbil. Já doufám, že kočky tam byly jako docela dost vidět. Ono jako přece jenom tady to téma je takový, že jako strašně obsálý, takže bych mohla kecat jako ovšem minimálně hodinu.
Jako prostě využívanost naší domácnosti je maximální, protože já jsem opravdu slouha. Jako já mám pocit, že jako můj život se fakt točí jenom kolem koček, jako já se za to nezlobím, ale uznávám, že asi ne pro všechny je to úplně ideální, ne všichni to chápou. A vlastně na Modrým kocouři jsem ráda, že jsem našla zpřízněné duše, protože toto je fakt jako kočičí život. Tak já se s váma loučím. Příští týden vás čeká článek, mám pocit, o Abby, jak se tady stará o zvířata, když my třeba nejsme doma, případně jak hlásí, co se děje. A doufám, že se vám teda aspoň trošku to líbilo. Jsem ráda, že jste se mnou vlastně vydrželi. Tohle je, mám pocit, nějaký buď to 21. nebo 22. článek už. To je docela mazec. A tak vás teda zdravím, pozdravujte svoje kočičí miláčky a ty další a mějte se pěkně.